Ahoj, dneska tu máme Scorpion Evo 3 a ukážeme si, jak na něm vyměnit spouštěvý mechanismus. Tovární spoušť vyměníme za náš spouštěvý mechanismus Ergon. Co najdeme v balení? Podíváme se na to. Po otevření na nás vykoukne tenhle nerezový krasavec spolu s nějakým nářadím, 2 imbusy, 1,5 a 3 mm. A tahle ta nádhera, komplet nerezová. Jak vidíte, na spoušti jsou kontaktní plochy vyleštěné přesně tam, kde je to potřeba. A díky tomu nám celý spoušťák chodí pěkně hladce, přesně tak, jak to má být. Další věc, dal by se říct nezbytnost, je tady náhradní šroub, protože ten tovární, co si budeme nalhávat, není z nejtvrdšího materiálu. My dodáváme ke spoušťáku pevnostní imbus, který určitě neukroutíte. Když už to máme pevnostní imbus, jsou k němu samozřejmě i pevnostní klíče. Tenhle malinký na sundání páček pojistky. A pak tu máme tenhle větší 3 mm imbus, který nám poslouží k vytažení šroubu, který drží spouštěvý mechanismus uvnitř. No a teď už bychom si mohli konečně ukázat, jak na to. První si zkontrolujeme zbraň, jestli je prázdná. Koukneme do komory, zbraň je prázdná. Tak, teď si zasekneme závěr v zadní poloze a můžeme se pustit do rozborky. Vyndáme hlavní rozborný čep, vymáčkneme jenom prstem, jde to zlehka, chytneme za lower, vylomíme lower ven. Tady už máme nainstalovanou naši páčku spouště a páčky pojistek, takže si zopakujeme postup jako minule. Můžete imbusem, samozřejmě teď už tou kratší stranou, ale doporučujeme vložit vodící dírou. To samozřejmě nejde rukou, takže si na to vezmeme šroubovák, dírou v rukojeti nasadíme na imbus a úplně snadno pak povolíme, i kdyby byl šroubek zalepený, tak jak to dělají ve zbrojovce. Což teda nechápu, protože šroubek, který tam dávají, je navíc mnohem měkčí. A abyste zabránili stržení drážky v něm, je tenhle postup skutečně nezbytný. V některých případech je šroubek ale zalepený velice důkladně. U zahraničních zbraní dokonce i zavařený, takže nezbývá než ho odvrtat. A to vodící dírou do hlavičky šroubu, než ji odvrtáme skrz, ta se potom dá odlomit a spoušťák se vytáhne. Než se ale dostaneme až sem, musíme sundat ještě páčku pojistky a vyndat celou pojistku ven. To znamená, použijeme menší imbus, povolíme si tenhle malinký červík, který nám zajišťuje polohu pojistky a fixuje ji proti otáčení. Tak, tady už máme nerezové, které jsou přiložené k našim pojistkám. Vymačkneme z pravé strany, protější ruce, jde to snadno ven a teď už by měl jít úplně volně vytáhnout i celý spouštěvý mechanismus. Chytíme ho za kladivo a vidíte, že jde krásně hladce ven. Při instalaci postupujeme naopak, vezmeme si spouštěvý mechanismus, dáme si ho tam zase pěkně volně, tak aby si sednul, zkontrolujeme, jestli nám sedí
Tak, teď už je tam úplně. Vezmeme si šroubek, tentokrát o něco delší, protože v našem spoušťáku je matice pro lepší kontakt šroubku. V původním spoušťáku je to jen asi 1,5 závitu, což je k smíchu. Ale tady můžete skutečně pořádně utáhnout, nemusíte se toho bát. Vidíte, že potom, co začne klást odpor, klidně až čtvrtotáčku. A teď si tam můžeme vrátit pojistku. Tady můžete narazit na malý zádrhel, kdy se vám pojistka zadrhne o západku. Tu je třeba nějakým způsobem přizvednout. Můžete použít i nástroj tímhle způsobem, nebo s nějakou pevnou část lehce zapáčit směrem nahoru. Já tohle ale nedoporučuju. Jak vidíte, tady se o to snažím sebe víc, ale moc dobře to nejde. Z druhé strany to bude podobný příběh. A navíc se vám může stát, že ohnete západku až moc a potom v ní bude lehká vůle a pojistka vám nebude klikat. Vidíte, tady už je trochu vůle, takže páčku lehce přeohnu zpátky a zkusíme lepší postup. Srovnám si pojistku tak, aby mi sedla na spodní straně. A vidíte, teď už to tam zapadlo. A bez problému pojistka kliká. Páčku si nainstalujeme zpátky, zase opačným způsobem. Zarovnáme otvor proti montážnímu otvoru a zatočíme červík zpátky. Zase do míry, než začne klást lehký odpor. To je tady a pak si otočíme jenom o čtvrt otáčky, ani ne. Sedí bez vůle. A klikání pojistky je úplně bez problému. Ale samozřejmě mnohem měkčí než u továrního spoušťáku. Přece jenom tenhle určený pro sport, ne pro služební zbraň. Tak, vyzkoušíme si funkci. Lower vrátíme zpátky, zamačkneme čep, spustíme závěr. Spoušť chodí krásně zlehka, bez problému, s resetem. Párkrát si zbraň procyklujeme a ukážeme si jednu věc, která některým lidem nemusí připadat normální, ale tady, protože máme sportovně laděný ten mechanismus a zároveň chceme zachovat nějakou spolehlivost, tak je kladivo samozřejmě lehčí a tím pádem musí být mnohem rychlejší. Čímž nám tady vzniká otisk zápalníku. A je to také z důvodu, že kladivo musí být o něco měkčí než je zápalník, protože jinak bychom deformovali zadní plochu zápalníku a tím by nám mohlo docházet k závadám. Oproti tomu je deformace na straně kladiva v pořádku a díky ní dojde ke zvětšení kontaktní plochy pro předávání energie. Materiál se v tomto místě zhutní a deformace dál nepokračuje. To je pro dnešek všechno a já se na vás budu těšit příště. Ahoj.